Zdravím, jmenuji se Petr Kratochvíl, mám web krato.cz a vítám vás u dalšího videa, vítám všechny příznivce sebevzdělávání. Dnes se naučíme, jak si můžeme snadno vyzkoušet ten záhadný operační systém Linux, a to nezávisle na tom, jaký operační systém používáme právě teď, jestli máme Windows, jestli máme Linux a chceme si akorát vyzkoušet jinou distribuci, a nebo jestli máme třeba Mac či MacBook. Tak, to, co potřebujeme pro začátek, je webový prohlížeč. Já už mám jeden připravený. Spustíme ho, otevřeme si v něm, najdeme si v něm spíše lépe řečeno tuto věc, nazývá se VirtualBox. Jsou i jiné virtualizační nástroje, já jsem vybral ten pro nás asi nejjednodušší a je zdarma. Tak, rovnou se nám tady nabídne velké tlačítko ke stažení, klikneme na něj a můžeme si vybrat podle toho, jaký operační systém používáme. Takže když máme Linux, můžeme si tady vybrat, jaký konkrétně, takže si tady klikneme podle toho, jaký používáme. Pokud už máme Linux Mint, tak nejspíš nám bude dobře fungovat správná verze Ubuntu, což je můj případ, takže já tady bych kliknul někam sem a stahovat to nebudu, protože v mém případě už jsem VirtualBox stáhnul a nainstaloval a po spuštění vypadá takto. A co to vlastně je? Tady to je aplikace, která nám umožňuje vytvářet virtuální počítače. Co tím mám na mysli? Před sebou máme notebook, desktop nebo zkrátka nějaký počítač. A tady to je taková aplikace, která všechno, co máme v tom fyzickém počítači, tak nám jako bude simulovat. Prostě něco jako v Minecraftu simulujeme svět, nebo v nějakém herním simulátoru něco simulujeme, tak tady nám to bude simulovat úplně celý počítač a nejeden, můžeme si jich vytvořit, kolik chceme. No, ukážeme si to názorně. Já vyberu ve VirtualBoxu buď, jo, tady to není, tak tady vyberu nový. A teď si vytvořím počítač virtuální, ve kterém si vyzkoušíme Linuxovou distribuci. Není to jako Windows a Macu, Linuxu je víc, že jo, je spousta distribucí lišících se tím, kdo ji vydává, podobně jako mobil si můžeme koupit s Androidem, ale od různého výrobce. Tak já mám velice v oblibě, doporučil bych, je docela známá distribuce Linux, psáno Linux Mint. A teď si ho jenom vyzkoušíme, takže já podle toho nazvu dám sem, připíšu sem live, protože to bude takové živé zkoušení, ani to nebudeme instalovat, takže ani budeme vytvářet virtuální pevný disk. Velikost paměti gigabyte by nám mohl stačit, ale já mám nějakých, vidím tady 8 giga RAM, nemůžu je věnovat všechny virtuálnímu počítači, protože tady nám běží tak nějaký software i ten prohlížeč, co jsme viděli před chvílí, takže ten už nějakou paměť zabral a vlastně to ani není potřeba. Bohatě bude Linuxu stačit 2 GB, na vyzkoušení by mohl stačit i jeden, ale já nechám dva paměti, bychom volné snad měli mít dost. Tak, to odpovídá, tady vyloženě Mint napsáno není, 64-bitový budeme zkoušet, takže Ubuntu už je nejbližší, 64-bit je vyhovující, jinak jak vidíte, mohli byste si zkusit tento Linux, nebo OpenSUSE, nebo Debian, nebo Fedoru, nebo nějaký jiný, pak bychom vybrali nejspíš toto, tuto možnost. Tak, máme nastaveno,
Režim průvodce, tam bychom si vybrali detaily, nepotřebujeme, dáme vytvořit a už se nám tady vytvořil virtuální počítač, dáme u něj nastavení a podíváme se, toto jsou jeho parametry. Nic tu není zvláštního, tady kdybychom chtěli nějaký parametry speciální, tak bychom museli doinstalovat ten balíček, který správně by měl být úplně stažen zdarma pro komerční použití, ale to my potřebujeme. Systém, my jsme vlastně všechno už nastavili, já tady povoluji obvykle PyNX, nemělo by to být ale nutné, virtualizace v pohodě všechno, akorát tady věnujeme tomu stroji, aby mohl používat až 4 jádra. Tady se mu to nelíbí, tak necháme na 4. Obrazovka, tady není co měnit, já mám teda víc monitorů, takže bych toto mohl zvýšit, ale necháme, budeme virtualizovat pouze jeden monitor. Budeme mít virtuální jeden monitor. Tady nemáme žádný pevný disk virtuální, zvuk by měl fungovat, stačí nám bez mikrofonu, jenom ať to hraje. Síť, to je docela důležité, na to znamená, že se nepřipojíme dovnitř té virtuálky, oproti tomu, aby síťový most znamenalo, jakože to bude další počítač připojený k routeru, ke kterému máme připojený notebook nebo počítač, na kterém zrovna pracujeme. Takže já si vyberu NAT, protože nám stačí, když nám bude zprostředkovávat to připojení ten notebook, na kterém nyní pracujeme. A to nám postačí, ale někde v nějakých firmách, vysokoškolských kolejích, někde to může být zakázané, tak pozor na to, zkontrolovat si, jestli smíme takové nastavení používat, ale doma obvykle to zakázané nebývá, takže s tím není žádný problém. Případně můžeme rovnou dát síťový most, ale necháme teď nad. USB nějaký, může to používat i fyzické zařízení připojené k našemu notebooku a jinak je všechno OK, až na to, že jsme ještě nevybrali, vložíme tam virtuální DVDčko, protože jinak by nám to nenabutovalo a my si to ukážeme potom. Tady dáme OK, takže tady ještě parametry, 4 procesory, pokud se nevyžijou všechny, což bude většina času, tak náš počítač může využívat samozřejmě ten výkon nevyužitý virtuálním počítačem. Operační paměť 2 GB v pohodě. Tak, dáme spustit. Tady ještě zajímavá možnost spuštění bez výstupu. Pak se toto změní na zobrazy, takže ten výstup, ten virtuální monitor si můžeme kdykoliv zobrazit tlačítkem zobrazit. A to nám udělá, že se nám tu nezobrazí ten monitor hned. Což když bychom chtěli provozovat něco fungující jako server, by se nám mohlo hodit, protože nepotřebujeme vidět ten virtuální monitor. Ale tady zvolíme normální spuštění nebo jenom ikonu spustit. A tady to je. A nezobrazilo se nám v podstatě nic, protože to nemá z čeho nabutovat, tak my buď přes to nastavení, anebo tady bychom měli být schopni vložit virtuální DVDčko, což je soubor, který musíme stáhnout. Je to ten Linux, který chceme spustit. A jak jsem říkal, my chceme zkusit Linux Mint psáno. Tak, Linux Mint tady třeba download je tady. Tak, kterou verzi? Toto je, použil se to liší prostředím, prostě jak to vypadá, jak se to ovládá. Představte si něco jako vzhled Windows XP versus Windows 7 versus Windows 8 versus Windows 10, taky se to trochu lišilo. Takže liší se to, toto je, jak se to ovládá,
Takže pokud chcete, máte čas, můžete si vyzkoušet postupně všechny tři prostředí. Zkrátka stáhnete jedno, druhé, třetí. A moje oblíbené je KDE, to tu není, ale druhé oblíbené a velice podobné Windowsy, myslím, v ovládání je XFCE, ale ne zas tak nepodobné jsou i tady ty Cinnamon a Mate, takže znám spoustu lidí, kterým nejvíc vyhovuje Cinnamon anebo Mate, takže doporučuji si vyzkoušet všechny, ale my si vyzkoušíme moje oblíbené XFCE, které je docela jednoduché, nenáročné, fajn. Dneska nemáme 32-bitové procesory, máme 64, takže klikneme sem. Tady vidíme velikost média, tady měli bychom tímto ověřit, tímto kódem, že jsme stáhli správné médium, ale to teď ani dělat nebudeme, vrátíme se sem a vybereme si, odkud stáhnout. Jsme v Čechách, tak já zneužiju třeba UPC. A já to nebudu stahovat, protože ve skutečnosti, já dám tady zrušit, ve skutečnosti já už jsem to stáhl, takže jenom minimalizuju prohlížeč. Tady ten virtuální počítač vypnu, takže uložit to v počítači je fajn věc, to nám umožní jakoby uspat, pozastavit ten počítač, i když to třeba ten systém, co v něm je, nepodporuje. Ale my ho chceme teď natvrdo vypnout, takže už vytáhneme ze zásuvky. A přidáme třeba tímto způsobem nastavení úložiště to virtuální DVDčko, který zaškrtnu live, protože budeme používat operační systém z něj. Ano, chceme vybrat, nic tu nemáme, tak dáme přidat, tady vybereme to, co jsem stáhla, nejnovější verze Linux Mint. A OK, to je ono, poklikám, je tam vložené, OK, spustit. A toto je jakoby BIOS virtualizovaný a toto už je to, co vidíme v tom. Šipkama se můžeme tady pohybovat už v té nabídce. Tak já nechám ne to první, čili Start Linux Mint. A tady vidíme, že máme vložené to DVDčko virtuální. Můžeme kliknout pravým a kdykoliv ho vyjmout, ale to bychom neměli dělat zrovna, když startuje. Když stiskneme při startu Linuxu Escape, když tam je to logo, tak takhle obvykle vidíme průběh. Když stiskneme ještě jednou Escape, tak zase ten průběh zmizí a vrátí se nám logo. Takže já rád sleduji ten průběh, jak se načítají, spouští jednotlivé podsystémy, jednotlivé služby, jednotlivé funkce, ale to je na vás, defaultně se tam zobrazuje logo. No a máme spuštěný Linux. Tady to, když to zvětšíme, tak se to neaplikuje, nic to nedělá sice, ale nějaký Linuxy si umí přizpůsobovat, umí dobře spolupracovat s tím, v čem běží. A tady to tedy je virtuální monitor, takže jakoby máme simulovaný počítač. Toto je to, co vidíme na jeho monitoru. To, co teď píšu na klávesnici, budu psat na klávesnici, když třeba spustím takhle terminál, tak se rovnou tady píše. Prostě i ta klávesnice je virtualizovaná a dokonce i zvuk. Můžeme si vyzkoušet třeba pingem, jestli vám funguje internet. A ano, díky tomu na tu, co jsme zapli tady, síťovka se přesto dá ovládat taky. Ne, to je USB, pardon. Nechceme vložit USB zařízení a tady díky tomu jsme připojeni přes NAT do internetu. Jinak tady nám to napovídá nějaký hodně nespolupracující s VirtualBoxem systémy. Můžou
vyžadovat použití toho pravého klávesy Ctrl, čili když chceme s tím pracovat, klikat, psát, tak musíme kliknout levým, pak můžeme psát, a když to chceme jakoby opustit a dostat zase myč ven z toho okna, tak stiskneme ten pravý kontrol a můžeme kurzorem myši pohybovat zase v ně a přepnout se třeba takhle na jiné okno. Ale to není tento případ, protože Linux, který jsme spustili, si zjistil, že běží ve VirtualBoxu a umí s ním velice dobře spolupracovat, takže normálně bychom myší nemohli takhle vyjet mimo monitor, ale tady nám to umožňuje. No a můžeme si hrát. Pokud by nám něco chybělo, tak si to můžeme stáhnout anebo doinstalovat. Máme to v angličtině, bývá i na výběr, jaký chceme jazyk, takže nevím, jestli jsme to měli na výběr, možná jsem to jenom přehlédl, tu češtinu. Pro vyzkoušení, to je možná jedno, pokud umíme anglicky, můžeme si vyzkoušet i tady nějaké nastavení, můžeme si vyzkoušet i nějaký správce aplikací nebo software manager, v angličtině se to tu jmenuje, můžeme si přes něj něco doinstalovat, ale nesmíme zapomenout, že tímto způsobem cokoliv, co nainstalujeme, tak je nainstalované dočasně, je v podstatě jenom do operační paměti, takže jakmile tenhle virtuální Linux ukončíme, tak co jsme nainstalovali, tak zmizí, co jsme stáli na plochu, tak zmizí. Tak, mám nízké rozlišení, to by mělo jít nastavit tady přes něco jako display. A dám si sem třeba nějaké, jo, umí to i full screen, tady někde je, že si můžu zobrazit na celoobrazovkový režim. Host plus F, host je ta klávesa, co je vpravo dole, takže pravý kontrol F přepíná na full screen a zpátky, což je z defaultní nastavení, takže já tady nastavím. Je tu někde full HD, vidíte ho, 1920 na 1080, to nevadí, já tu nastavím něco jako třeba toto, 1440 bude stačit. Apply. Tak. A hned máme vyšší rozlišení na virtuálním monitoru, takže si tady, jinak jak jsem říkal, u nějakých Linuxů funguje, že si takhle měním velikost toho okna. A to rozlišení monitoru virtuálního se přizpůsobuje. A já když chci něco teď doinstalovat, třeba Chrome, pozor na to, tady je trochu o víc open verze, takže ta se nazývá Chromium, ne Chrome. Takže, ale funguje, vypadá, funguje úplně stejně. A tady kliknu na install a instaluje se. Ale pozor, nemáme pevný disk v tomto virtuálním počítači, takže jak jsem říkal, jakmile toto vypneme, tak se zase všechno ztratí. A už v základu tady bývá nějaký prohlížeč, tady je Firefox, tady nám to píše pro doinstalování Chromu, budou zároveň nainstalovaný multijazyčnost a něco na FFmpeg. Opravdu chcete nainstalovat jak Chrome, tak ty dva balíčky, které jsou vyžadované, tak jsem kliknul na Continue, jakože opravdu chci. A zatím už to můžeme zkoumat. A tady je kontextové vyhledávání, takže já třeba napíšu Fire a hned tady vidím, kromě Firewallu je v základu, tak mám tady Firefox, takže než se mi nainstaluje Chrome, tak já si můžu už spustit rovnou Firefox třeba, můžu si tady spustit konzoli, terminál, kde vidím, že i ten Linux má nějakou příkazovou řádku, říká se taky shell, nebo konkrétně podle typu v tomto případě bash. A
Spíš to není, jak vidíte, když si nainstalujete nebo jenom zkoušíte. Zatím jsme nic neinstalovali, kromě toho VirtualBoxu, který běží nad tím. Tak jsme tady v tom Linuxu, jakoby teď běží z DVDčka, tak to si můžete i vyzkoušet na notebooku přímo, že přes nástroj, který se nazývá Lily, když už se mi, nebo když už se mi to tady spustilo, tak já vám ho ukážu. A když už nám funguje internet, takhle plným názvem Linux Live USB Creator, je nástroj, kterým si můžete stáhnout takhle to ISO, jako jsme si tady ukazovali v prohlížeči třeba toho Linuxu Mint. A takhle nějak vypadá ten nástroj, kde si vyberete po vložení toho flash disku, který to je. Tady si vyberete to ISO, nebo ho ani nemusíte stahovat. A kromě nejnovějších verzí možná stačí kliknout na to pravý a vybrat si tam z široké nabídky Linuxu. A tady ten nástroj to ISO stáhne za vás. Persistence znamená to, co teď nemáme, to, co vám chybí. Když tady když bychom to nechali na nulu, tady se nastavuje v megabajtech velikost, tak to znamená, že všechno, co stáhneme nebo doinstalujeme, se po vypnutí ztratí. Když tady něco nastavíme, tak jakoby vytvoříme virtuální disk. Takže když potom máme tímto nástrojem vytvořený flash disk s tím Linuxem a spustíme ho, nabutujeme z toho flash disku na nějakém počítači, tak se pevný disk vůbec nepoužívá, ale pokud něco stáhneme, nainstalujeme a měli jsme persistenci na nulu, tak se to ztratí po vypnutí. Pokud jsme měli nějakou nastavenou, tak se to uloží na disk, který je uložen ve souboru o velikosti, kterou jsme tady určili. Můžeme nastavit, že budou skryty ty soubory, zda sformátovat ten flash disk před tím uložením souboru. Tady to nechávám odškrtnutý, to je enabling, a klikneme na blesk a vytvoří se nám flash disk a můžeme ho přímo s nějakým notebookem vyzkoušet. Doporučuji velmi používat flash disk z USB 3 a minimálně a používat ho v konektoru potom USB 3 kvůli rychlosti, je potom mnohem rychlejší, protože musíte si uvědomit, že to, co jsme tady spouštěli, všechny ty aplikace, tak se spouští z toho flash disku přímo, ne z pevného disku. A v tomto případě, kde místo fyzického notebooku máme virtuální počítač, tak se spouští z virtuálního DVDčka, které naštěstí v tomto případě mám uložené na SSDčku připojené technologií MVE, takže jsou velmi rychlý. Takže jak vidíte, tady si můžu zkoušet, stejně jako vy si můžete zkoušet takhle aplikace Launch Remove. Nepřipomíná vám to mimochodem obchod Play nebo App Store z mobilu? No, ani, a takhle to funguje běžně, že prostě já nevím, co ještě bychom si. Open Arena je moje, ale pozor na to, ve virtuálním počítači bych hry moc neskoušel, protože zrovna u 3D her nebo cokoliv, co používá 3D, by mohl být problém s výkonem, ale jinak, když to budete zkoušet přímo na fyzickém notebooku, ne ve VirtualBoxu, tak si můžete zkusit nainstalovat i nějakou hru, třeba Open Arena, něco jako Quake 3 Arena. Akorát je to legálně zdarma. A co by se vám mohlo hodit? Skype. A je tady? Nebo není, co myslíte? A je tady. Takže pokud jste zvyklí používat Skype, klik, vyzkoušíme install. A aniž bychom jakkoliv používali pevný disk v tomto virtuálním počítači, respektive kdyby to nebyl virtuální počítač, tak ve fyzickém počítači, tak jsme si nainstalovali Chrome, nebo přesně Chromium. Zatím si ho spustíme, než se nám doinstaluje Skype. A
Dobře, nemůžeme ho najít, což nám nevadí. Mimochodem, tady do oblíbených favorites si můžeme snadno přidávat pravým, přidat do oblíbených, nebo na plochu, nebo sem dolů, kam chceme. Mimochodem, tahle lišta by měla jít přesunout nahoru, nebo i doprava, doleva, prostě dá se to nastavit. No a máme ho tady, takže ne pravým, ale levým, takhle kliknu. A měl by se nám spustit Chrome, nebo přesněji řečeno Chromium. A zatím se nám tady instaluje Skype. Zatím si můžeme vyzkoušet třeba i ten celoobrazovkový režim, takže tady nás to varuje, jo, jasně, ve vašem případě host je pravý kontrol, takže host pravý kontrol F, když stiskneme, tak se vrátíme zpátky do okna. Přepnout. Tak a vidíme to na celoobrazovce, což se nám moc nehodí, tak já dám zase kontrol F. A je tady ještě jedna věc, přizpůsobit velikost okna, čili když já to bych teď takhle měnil, tak by se to, aha, mělo nějak, vyzkoušíme. Ne, tak to není ono, pardon. To je zajímavé. Jo, protože zmenšený režim, to je to, co by nám fungovalo, kdyby to rozlišení bylo tady virtuálně moc velké. Tak, tady nám to zmizelo divně, ten instalátor, což může být tím, že přece jenom ty 2 GB paměti došly. Asi tady příkazem s obrazem využití a vidím, že OK, tak to jsem podcenil. Volná je 100 MB, takže nechat běžet Firefox, Chrome a ještě přitom instalovat Skype, když má člověk jenom 2 GB, je možná, nevím. Ale tak spustíme si to Chromium. A jinak tady jsou normálně trojikony na nastavení sítě, zvuk, všechno možný. Dobře, nevím, proč se mi spouští, spíš to jenom trvá nějakou delší dobu, ale zkusíme si tady otevřít klidně nějaký video na YouTube a mělo by to hrát. Je zajímavý, že stejně spousta lidí používá stejně hlavně jenom nebo většinou času třeba jenom několik serverů jako jako YouTube, Facebook a tak podobně. Takže potom vlastně ani nepotřebujeme instalovat Skype, nepotřebujeme nic moc navíc. Tak. Aha. Teď se nám spouští to Chromium, takže asi jsem opravdu trošičku přeceňoval výkon svého notebooku. Tady to již se zobrazuje, mám si zvolit heslo pro klíčenku, protože v základu je tam nějaká klíčenka, takže já dejme tomu, nechci žádný heslo si zvolit, já dokonce to Chromium, vidíte, normálně spustilo se, je to v podstatě Chrome. Dá se tam i nastavit, aby nebyla vidět ta horní lišta, aby je tam místo, v podstatě místo dvou lišt byla jenom jedna, že jo. A teď teda už nemáme problémy s výkonem, protože ten Chrome byl asi nějaký moc náročný, takže já tady kliknu,
klidně na YouTube, kdybych chtěl, tak si ještě tady otevřu Facebook, což není zas tak nereálné. Mám jednoho kamaráda, který kolem roku 2018 používal takhle na svém notebooku Linux čistě jenom z flešky asi po dobu půl roku, téměř denně. A to z toho důvodu, že se mu přehrýval počítač, když používal Windows, když to Linux nespouští spoustu věcí na pozadí, ani antivir, protože viry pro Linux téměř ani neexistují. A museli byste vyloženě potvrdit, že chcete, museli byste si pomalu ten Linux najít a nainstalovat si ho. Ten virus najít a nainstalovat si ho dobrovolně, abyste chytili v Linuxu virus. Takže funguje to, a nějak se to seká, protože přece jenom mám nějaké asi problémy. Ten notebook, co mám, tak je nějaký přetížený nahráváním tohoto videa. Na to nesmíme zapomínat, takže to není úplná sranda, že ve virtuálním počítači se přehrává video a ještě úplně celá ta fyzická obrazovka se mi nahrává. Vyzkoušejte si to sami, jak říkám, ten jeden můj kamarád používal YouTube, Facebook a co potřeboval tenkrát v rámci studia a práce, tak používal běžně ty servery s tím, že prostě místo krásných Windows nainstalovaných na svém notebooku používal čistě jenom Linux z flešky, kterou se mu pomohlo vytvořit právě tím nástrojem Linux, jak to bylo Linux Life USB Creator, nebo jak to je, jak jsem ho ukazoval. Takže to je asi všechno, nebudu více zdržovat. Ukázali jsme si, jak vytvořit virtuální počítač. Předtím jsme si ukázali, jak nainstalovat vůbec VirtualBox. Myslím, že ve Windows takové jiné řešení by mohlo být třeba Virtual PC. Možná je to tam i v základu. A existují prostě jiné řešení než VirtualBox. My jsme si ale ukázali VirtualBox, stáhli jsme si Linux Mint, vyzkoušeli jsme si ho, spustili jsme si ho. Jak vidíte, doporučuji, pokud máte nějakou fyzickou ramku a máte operační paměť a máte hodně volnou, tak můžete klidně pro nějaké normální zkoušení nastavit 4 GB místo jenom dvou. Ale já mám takové zkušenosti, nevím proč teď, obvykle mi i ty 2 GB docela stačí, ale pokud máte aspoň 8 GB fyzické, tak možná dávejte 4 GB. Tak, já to zavřu Ctrl D, ukázali jsme si tady přes Software Manager, jak instalovat aplikace, jestli chceme něco vyzkoušet, třeba Skype. A já tady zvolím toto tlačítko a jo, tady jsem spustil. Chvíli to trvalo, protože přece jenom to DVDčko je virtuální. Tady je mimochodem na ploše ikona, kdyby se nám Linux líbil, chtěli bychom si ho nainstalovat natrvalo, tak spustíme takhle dobleklikem tento instalátor a můžeme si ho nainstalovat a to normálně teď. Zatím při té instalaci můžeme dál používat třeba Chrome a třeba koukat na video nebo chatovat ve Facebooku, Hangouts, koukat přes Gmail na maily nebo přes něco jiného a případně si něco takhle doinstalovat v Software Manager. Všechno tady to máme k dispozici samozřejmě po nainstalování Linuxu s tím rozdílem, že když ho máme nainstalovaný na pevný disk, tak se nám to po vypnutí počítače neztratí. Zůstane, co jsme stáhli, co jsme nastavili na tom pevném disku, tak jak jsme zvyklí. Ale to je jiná kapitola a instalaci Linuxu na pevný disk se necháme někdy na příště. Kdybyste to zkoušeli, tak pozor na to, abyste si vyloženě přepsali Windows, abyste nezvolili v instalátoru smazat celý disk a
přepsat Linuxem, pokud to vyloženě nechcete. Ale to nám teď nehrozilo, protože teď jsme se furt pevně disku ani nedotkli, ale kdybychom nějaký měli, tak tady v prohlížeči souboru by byl zobrazený, mohli bychom tady kliknout, my žádný nemáme tady, ale kdybychom měli, tak by tady byla položka, my bychom klikli, já nevím, kliknout třeba na tady to a tady bychom viděli normálně soubory z toho našeho pevného disku, třeba s Windows. Tak, já to zkusím vypnout, co se stane. Mimochodem, dá se i využít to, že se to dá přerušit, takže kromě vypnutí, abych mohl dát pauzu a třeba notebook, na kterém teď nahrávám toto video pro vás, uspat nebo vypnout a dokonce pak ho zase zapnout, tady odpauzovat a pokračovat dál. Tady to je pauza, že se jakoby zastaví čas pro ten virtuální počítač. No, ale my ten virtuální počítač vypneme úplně, tady mimochodem tohle asi nemá teď vliv, to je jedno. Můžeme ji uspat tímto způsobem, ale my ho vypneme. Jak říkám, nějaký distribuce něco nabízí, takhle pro testování češtinu. Nebudeme vyndávat, stiskneme Enter, nebudeme vyndávat médium a jenom stiskneme Enter a tak, to jsem dal jenom Escape, abych se podíval, co se děje. Tak, už je to vypnuté. Když si chceme vyzkoušet to bioprostředí XFCE, kdybychom chtěli jiné, tak si zase tady vytvoříme nějaký announcement a live, jakože si to zkoušíme bez pevného disku naživo přímo z toho DVDčka a třeba tam byl Cinnamon, takže si takhle napíšu Cinnamon, nebudu přidávat disk, tady dám třeba zase 2 GB, mimochodem teď už je to vypnuté, tak to nezabírá ty 2 GB, takže můžeme mít tady 5 vypnutých a nebudou zabírat žádný 2 GB ani jeden z nich. A normálně bych udělal pro vyzkoušení Cinnamonu to, že bych si tady opět vybral, že chci vyzkoušet živý obraz a tady bych si vybral ze seznamu stažených, ale já ho tu nemám, takže možná dobrá zpráva, vyzkoušení Cinnamonu, vyzkoušení Mate, anebo vyzkoušení úplně jiného Linuxu, je jich hodně, když se vrátíme do prohlížeče, tak myslím, že na Wikipedii nebo někde tady, někde tam byl takový krásný Linux, krásný obrázek všech založených na Debianu, o jo, to je on. Nespadne mi notebook? Asi ne. Jo, takže toto je dole na čase, myslím čas. Jo, je to tak. Takže se přesuneme sem. A tady úplně napravo jsou aktuální Linuxové distribuce. Liší se výrobcem a každý tento název je jiná Linuxová distribuce. Ale nás to v podstatě nemusí zajímat. Poraďte se s nějakým Linuxovým nadšencem ve svém okolí a on vám nejspíš doporučí buď Linux Mint, nebo vám doporučí, ať si vyzkoušíte Ubuntu, a nebo vám doporučí, ať si vyzkoušíte OpenSUSE, a nebo vám doporučí nějakou jinou jeho oblíbenou distribuci. V každém případě se tady proklikáte někdy v češtině, ač trochu divné, někdy v angličtině. Nevím, co je tady to, tak dám více informací, on mi to vysvětlí. A tady se proklikáte nainstalovat, OK, vždycky k nějakému obrazu DVD, jak vidíte, tady to v základu obsahuje opravdu hodně, tam to byly zhruba 2 GB, tady je přes 4, stáhnete zase ISO a už se přepnete po stažení do VirtualBoxu, nebo už před stažením vytvoříte
ten virtuální stroj a zase v nastavení tady vložíte to virtuální DVDčko, dáte spustit a už si zkoušíte nějaký jiný Linux. Mimochodem VirtualBox je univerzální, umožňuje vyzkoušet i Windows, leč je otázka, jak je to potom s licencí. A rozhodně licenčně sporné, ale po technické stránce dokonce lze nějakým postupem v tom zprovoznit i třeba macOS. Ale to nás nezajímá, protože my se snažíme přejít na Linux, anebo si chceme vyzkoušet různé distribuce, různá prostředí. Což jest, připomínám to, jak se ovládá ten systém. A na to nám stačí toto, takže hurá do toho, hurá zkoušet nainstalovat VirtualBox, stáhnout ISO, založit virtuální počítač, respektive vám stačí jeden, já můžu tento smazat, odstranit, pouze odstranit nechá, kdyby tam byl pevný disk a taky nastavení zanechá, ale já tady smažu i tohle za nastavení všechno. A já bych vlastně mohl tady dát nastavení úložiště, vyberu nějaký jiný Linux, třeba který jsem si stáhnul, třeba Ubuntu serverové, nebo Alpin Linux extended verzi. A vlastně jsem si ani poklikám a vlastně mi stačí jenom jeden virtuální stroj, abych si zkoušel různé Linuxy, takže opakuji, není potřeba jich zakládat víc těch strojů, můžu mít jenom jeden a v něm si takhle zkoušet víc těch různých Linuxů a jenom prostě vždycky jeden takhle spustím. To je všechno. Tenhle Linux je opravdu minimalistický, jo. Jo, dobrý, jsem tam. Tenhle nemá ani grafický režim, ale je hodně minimalistický. Je to ISO velké, snad pár set megabajtů a využití operační paměti má teď, tak v megabajtech využití operační paměti má teď 41 megabajtů, respektive i s nějakýma kašem a se vším, dejme tomu s kolem 150 megabajtů. Tak, já ho vypnu. Tak. No a mohl bych klidně zase si tady vybrat jiné stažené ISO a zase vyzkoušet nějaký jiný Linux, jiné prostředí, namátkou kouknu. Jo, tenhle mám taky textový, takže zrovna tu nemám nic. Takže třeba se můžeme zase vrátit k tomu Linux Mint, puch, spustit a zase se nám startuje ten Linux Mint. Divím se, že se tady nedá vybrat jazyk, u nějakých Linuxů se dá. A mohl bych si ho spustit. OK, já ho pak hned vypnu po spuštění a zase si můžu vyzkoušet. A takhle to si to můžu vyzkoušet klidně na Windows, klidně na čemkoliv a můžu si v tom nainstalovat, jak jsme si ukázali, nějaké aplikace, které běžně používám. Jedna speciální aplikace je Vine, Vine, dvojité V, jako víno. A ta aplikace umožňuje spouštět exáče. Nevždy to funguje, jo. Software Manager, já to jenom ukážu, a kdybych se napsal takhle Vine, Enter, až se to tady načte, tak po nainstalování toho Vineu, podobný ještě určený na hry je Play on Linux, který interně používá ten Vine, a ten Vine by měl umožňovat v podstatě spouštět a instalovat nějaké aplikace pro Windows, takže potom můžete opravdu jít na web a nainstalovat nějakou aplikaci. Když jsme u toho, tak nějaké věci je potřeba instalovat z webu, že tady nejsou. Jo, po načtení znovu dám ten Enter teda. OK. Tady někde by mělo být Vine jenom samotný.
Mám špatně rozlišení, ale já ho ani nebudu zvětšovat. No tak dobře, ale rychle to nastavím. Mimochodem, je to zajímavé, teď jsme si v podstatě dvakrát spustili a ukončili Linux čistě z toho virtuálního DVDčka. Jo, takže tady je Wine, kliknu a nainstaloval bych a mohl bych pak spouštět aplikace pro Windows, ale zdaleka ne všechny fungují, takže lepší je instalovat třeba Firefox, Chrome, všechno přímo přes tady ten software manager, pokud to jde. A nějaké aplikace tady bych dal, jo. Notový label, protože funguje Wine asi jenom teda po instalaci Linuxu. Nějaké aplikace tu nenajdeme, třeba Opera by tu neměla být. Mimochodem, jak jsem to vypnul a zase zapnul, tak jsem mi ztratil ten nainstalovaný Chrome. Prohlížeč, webový prohlížeč Opera tu není, takže kdybych třeba chtěl Operu, tak si musím spustit Firefox nebo jiný webový prohlížeč, který tu je. Já zatím můžu ukončit tady Software Manager. A zrovna Opera je jedna z těch věcí. OK, tak tímhle vyhledá taky možnost, která se instaluje přes web, tak jak jsme byli zvyklí u Windows, místo přes toho správce. Takže já tady dám download a pak to obvykle funguje tak, že se nám nabídne ke stažení soubor končící .deb. My se ho můžeme rovnou nechat otevřít, ale já obvykle dávám uložit a pak by to obvykle mělo fungovat, takže na něj poklikáme na ten soubor, nebo můžeme si takhle spustit správce souboru, v něm to najít, obvykle pod stažené nebo downloads, tak to poklikáme nebo pravím otevřít s tímto a čistě jenom mi bych poklikal, tak se mi taky zobrazí toto. A tady to až se načte, běží to z toho DVDčka virtuálního, proto je to tak pomalé, tak když já bych tady kliknul na Install Package, schválně, to bude rychlé určitě, tak se mi nainstaluje ta Opera. Takže tyto soubory s příponou .deb jsou to takzvané instalační balíčky a nikdy prostě to nejde přes toho správce souborů z licenčních důvodů něco nainstalovat a proto to nainstalujeme takto přes web, ale bývá to hodně málo aplikací, které chybí v tom správci, v tom software manager neboli správci softwaru. A jo, ano, chceme aktualizovat. Jo, když jsme u toho, zmíním ještě výhodu Linuxu. To, co jsem nainstaloval přes správce softwaru anebo tímto způsobem, samo si to přidalo mezi aktualizovatelné balíčky, tak všechny ty aplikace se budou aktualizovat, když vyjde nová verze. My jsme možná byli zvyklí z Windows, že se aktualizují pouze Windows automaticky, zároveň s tím možná Office nebo něco dalšího, ale tady to funguje tak, že v podstatě všechny balíčky, co instalujeme přes toho správce softwaru, anebo co se takhle zeptají, jestli se můžou aktualizovat se zbytkem systému, tak se potom, tohle už můžeme zavřít, tak se potom aktualizují jakmile vyjde nová verze, respektive ono to není úplně automaticky, bývá, že se tady objeví ikona, že jsou k dispozici aktualizace, vy na ní kliknete a vyberete, co všechno nainstalovat, nainstalujete a nebo spíš přesně řečeno aktualizujete. A je to velice snadné tím pádem aktualizovat a vesměs všechny aplikace, které máte na Linuxu nainstalované. Já jsem zatím spustil tu doinstalovanou Operu, otevřel jsem YouTube, zase můžu vyzkoušet nějaký video, pustit, nechci do klíčenky. Nevím, jestli slyšíte, asi neslyšíte zvuk, ale za to se omlouvám. Počkejte.
Tak, to by, myslím, pro vyzkoušení stačilo, takže pokud jsem to správně naklikal, tak jste i slyšeli zvuk, že opravdu ten virtuální počítač, který není skutečný fyzický, je to jenom něco simulovaného, tak dokáže bez problémů přehrávat i YouTube videa a pokud dáte takhle celoobrazovkový režim, Ctrl F, se vrátíte, nezapomeňte, tady vám to ještě připomíná, tak pokud by to rozlišení bylo vyšší, bych já tady si nastavil Full HD rozlišení, tak vlastně ani nepoznáte, jo, tohle není Full HD, nevím, proč ho teď tady nevidím, to je jedno, tak vlastně ani nepoznáte, že pracujete na nějakém virtuálním stroji, běžícím ve VirtualBoxu a pod ním běží, Ctrl F se vrátím, a pod ním běží Windows nebo Mac nebo něco. Mimochodem na Macu jsem si teď vzpomněl, že bývá v základu, určitě v základu už něco, co funguje jako VirtualBox. Takže asi tak používají, jo, dobrý, to je všechno. Takže já to vypnu, takže během minuty shrnu, co jsme si ukázali, enter, skutečně. Ukázali jsme si VirtualBox, který stáhnete, nainstalujete, tak to nějak vypadá, vytvoříte si v něm virtuální stroj, vygooglíte si třeba Linux Mint, se to píše, nebo nějaký jiný Linux pěkný, nainstalujete si, já jsem si vybral XFCE, můžete vyzkoušet Cinnamon nebo Mate u toho Mintu, a můj oblíbený je KDE, myslím, že u OpenSUSE by mohlo být k dispozici, tady si nastavíte nějakou operační paměť, klidně procesory na to, co bude zelený, v zelený škále maximum, tím myslím toto. A tady nezapomenete v úložišti předat ten virtuální disk, virtuální ISO, který jste si zatím stáhli, kliknete na spustit a dá se to i potom ovládat, že když budete hrozně moc pichat, tak můžete vytáhnout ten počítač ze zásuvky, tak to zavřít, vypnout. Buch. A je vypnutý. A taková perlička na závěr, dá se ji verzovat, takže můžete si jakoby zmrazit, uložit stav toho virtuálního počítače, když má disk, tak i s tím diskem a pak se k tomu původnímu stavu vracet. Ale to si ukážeme někdy jindy. Jo, tady, tools, to je všechno. No nic, to je všechno, já to takhle spustím, ať tam něco je hezkého. Tak. To je všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Doufám, že jste se dozvěděli nové informace. Děkuji velice za pozornost. Pokud máte dotazy, napište je dolů pod video do komentářů. Dejte mi like, pokud se vám toto video líbilo, čili dejte mi palec nahoru, ať mám nějakou zpětnou vazbu, že se vám video líbilo. A případně, pokud chcete doplnit, napište do komentářů, na něco se zeptat, něco vytknout, cokoliv, napište do komentářů. Pokud nemáte přihlášeno k odběru, dejte přihlásit k odběru. Budu se snažit, aby příští videa byla kratší, ale doufám, že i tak to stálo za to. O to víc děkuji za vaši pozornost a za sledování tohoto videa a těším se na další videa a zatím mějte se zatím. Loučí se s vámi Petr Kratochvíl, krato.cz.